Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u dalšího Arku s Vendou. Čus. A dneska akorát vypiluje maso, jo, kdyby náhodou. Jinak dneska máme už krásný naše parasabore opět zpátky, jinak mám lepší level, jo. No, tak prostě jsem si vzal menší, no. Jo, jinak Venda má strašně hezký zbarvení. Zkoušeli jsme, aby jsme měli pár jako holku a kluka, jenže bohužel holky se zacházejí až za tímhletím stromem, jak tady vidíte, jak to mám tu hlavu, tak až za ním a strašně jsme tam umírali. Hele, děláte si srandu, že tohle to bude holka, ta červená určitě. Počkej, schádeme ani kouknout. Ne, samec. Jo, tak dobrý. A tak nakonec jsem si teda vzala samce, takže máme krásný dva samce a dneska co budeme dělat? No, chtěli jsme teda konečně získat nějaký ten obsidian, jako ne, že ne. Ono, ten obsidian je teda docela těžký sehnat. Psali jste nám, že to je jediná možnost, teda je buď teda z nějaký kejvky, nějaký jeskyně, anebo z nějaký hory. Takže jsme se rozhodli, že bychom teda šli do nějaký té hory spíš radši, než teda do nějaký té jeskyně. No. Zjistil jsem si, že teda hora je celkem blízko od nás, což je celkem fajn. Mhm, tak v podstatě jakoby tím směrem, jak ten můj parasaur jakoby se kouká. No. Takže jakoby tím směrem, co je ten vodopád a jakoby dál. Ano. Takže bychom se tam na to koukli a zkusili bychom teda nějaký ten obsidian teda konečně získat, aby jsme mohli udělat ty nůžky. A mohli si potom třeba následně z toho ostříhaného ochlupení udělat nějakou kožešinu. A když si uděláme kožešinu, tak si potom můžeme teda udělat třeba výlet ještě do nějaký zimní oblasti, protože tam už musíme mít jakoby kožichy, že jo? Jasný. Takže vlastně takový je nějaký plán, no, ale dneska teda hlavně ty nůžky teda, jo, a ostříhat mě, protože vím, že mi hodně lidí psalo, že Vendo, ostříhej se, vypadáš jak domorodec. Což je pravda, či už na ty moje vousy. Počkej. Je jako šílený. Jo, i čučeko. Národ dobrý. Jo, no ty bys taky mohla, ty Amazonko. Já si to nechávám. já budu krasavice. No dobře. Jenom teda jsem celkem zvědavý, jestli teda ta cesta bude jako hodně náročná. Spíš předpokládám, že asi bude. No, já doufám, že neumřem. No, já se toho trošku jako bojím, no, že jako asi buď umřem, a nebo budeme v řeti, no, ale doufejme, že se teda aspoň k té hoře dostaneme a že aspoň něco nazbíráme. Dobře. No, počkej, máme tam teda už nějaký to maso nebo ne? 4. Jako vážně. Že bych ti ho vzala, že jo? Ty jsi mi ho sebrala? Jenom 7 jsem jí vzala. Ty zmetku. Tak potřebuju taky jídlo. Ne. Jo. No ne. Nic lidi, my asi počkáme na jídlo a pak nasedneme a půjdem. Maki, řeknu ti jednu věc. Ano. Konečně mám nový level, mám teda konkrétně 24. A jestli dneska dokážeme teda dát tu 25, tak bychom teda měli mít teda nový zbraně. Super. Což lidi to pro vás projíklo. Dohaj, oni tam jsou dva. Dobře, rozdělej, tak rozdělej a dej mi taky jeden. No, jdu na to. Já jsem rovnou dala omylem odhodit místo rozdělit. Tady rozdělit na půl a tobě to odhodím. Tak, takže Nik. Na to se celkem těším, jestli budeme mít teda konečně novou věc, díky který bychom teda mohli něco zabíjet. Jo, to jsme si tady hodně s Vendou stěžovali, že to absolutně, ten oštěp je na prd, jo, že se nám strašně rychle rozbije. Úplně k ničemu mě teda jako celkem teďko poslední dobou přijde. Jo, kolik máš masa? Hele, 8. Ty? 12. Tak asi jdem. Dobře. Jdem nasednout a jedem. Počkej, moje Makanda ještě má... Jo, já mám to lepší level, já ho jenom vylepším, jo. Já mám taky level na Makandě už. Tak počkej, já jí dám větší výdrž. No. Výdrž? Já jsem dala výdrž, no. Já jsem dala pohyb nohou. Pohyb nohou. Pohyb nohou. Tak jo, kam jdeme? Hele, jako já sám nevím, tak jdeme třeba tudy, no to je v podstatě asi jedno. Dobře. Protože jestli po nás někdo stejně půjde, tak stejně na 100% to bude na prd. Takže jdem to prostě zkoušet, jdem se prostě někam dostat, tady koukám, že dokonce i nějaká mrtvola. A jo. To jsme tady asi minule zabili. Ne, to podle mě není od nás. Tohle prase jsme nezabíjeli. Zvláštní.
No a jinak vím, že lidi nám furt píšou, že ať nechodíme do bažiny hlavně, jo. No, to už tam nechcíte, že v pohodě. Jo. Právě já už jako, se ponaučila. To už víme dost dlouho, že prostě jako bažiny to jako to ne. Běž. Holka má přednost. Tak běž ale. Ale jo, já jsem se zasekla svým zadkem. Za to já nemůžu, ale proč mi přijde, že dej vepřu, máme taky ty bažiny? Nevím, ale moc se mi tam nechce. Jsem to slyšel. Jo, počkej, to je jenom jako, že on chodí ve vodě, nic víc. Já už jsem se lekla, ty krásky. No, ne, tam je spinosaur zase. Tak to tam nemusíme chodit, ne? Do háje, a on je celý rudej. Oh, vypadá fakt hustě. Viď? Vypadá fakt hustě. No jistě, jak to obejdem. No, kudy? Nevím. Takový jako zrovna takové dilema, kudy půjdeme. Ahoj prasátko. Takový jako ošemetný tady, jako co tady teďko jdeme. V pohodě, jdeme takhle, jo? Jdeme okolo zdi. Dobře. Hele, velký šnek, nebo co pozor, to bylo? Pozor, maky za tebou tři, jo? Takový ty dementi, co střílej. Jo, v pohodě, já utíkám dál. Ale oni jenom jdou, takže nic nedělají, takže dobrý. Jo, v pohodě. Čekám, kdy na mě zautočí, nevím, něco velkýho, hnusného. Myslíš tím jako, že to po tobě najednou vystřelí a budeš... Třeba. Hajzl? Hledeme třeba tudy, jo, protože tam mi přišlo, že jsou bažiny. Nebo něco hnusného, temného a tam nejdu. No, asi jo, no, tak jo. Zatím v klidu. Dobrý, obešli jsme ho, krása. Ale tak či tak bych toho maky za tebou jde anakonda, jo, pro info, jo? Ne, já ji nechci. A jako v klidu, ona byla nějaká pomalá, takže... Jo, můžu jít furt rovně? Musím tam nechoď, tam nechoď. Dobře. Pojď za mnou, vrce. Štu. Jo, jde za tebou anakonda. Ale no tak, kde? Ne, ve vodě. Šmarja. Jo, ne, jde nahoru, utíkej! No, tak pojď tudy. Pojď tudy hezky, tamhle nějaká planina, takže je to v pohodě už. Jo. Doufám. Šmara, nesnáším vody. A teďko ten Tyrannosaurus. I toho bych viděla radši než tu, víme, že to není anakonda, jo, ale říkáme to mu anakonda. Je to jednodušší název pro všechny hady. Jo, jinak tamhle zase to kuře. A jo. Takže tomu kuřeti se musíme celkem nějak jako vyhnout, nevím jak. Máš velký zadek. Tak já jdu za tebou. Dobrý, vyhýbáme se mu. Jo. To je hlavní. To je hlavní. Jo. Já furt musím čumět, jestli tady něco nejde. Slyšíš, že dáš pravý tlačítko a ono to bude detekovat, jestli kolem tebe je nějaký jako nebezpečí nebo tak. Dobře, tamhle vpravo je nějaký nebezpečí. Jo, to jsou ty mrňousové, to je v pohodě. Jo, to je dobrý. Půjdeme tudy. Já teďka jsem si všimla, že máme stejný ocas, jako barvově. Dobře, jo. Dobře, takže tudy asi ne. Hele, tam je možná další, takový ten, co nechceme potkávat, že jo? Jo, to je on. A ten je černej, nebo zelenej. Počkej, já musím mít nějaký zpátečku, pozor. Dobře, dávám zpátečku, doufám, že mi neuklouzne noha. Tak, a my musíme tudy. Máme tady dokonce fialový drop, ten myslím, že nemůžeme zatím sebrat. Jo. Což je celkem jako škoda, ale ten teda zatím padá, takže jaký k ničemu. Je, i noha. Mám dementa. Mě tam taky nešel, takže v pohodě. Dobrá. No a nevím teda, asi bychom za chviličku u té věže, nebo věže, u té hory někde měli být, ale nevím jako kde to je. Ona je taková mlha momentálně, taky všimáš si toho? Jo. A tam nejdem, tam je to ošklivý. A není to třeba tohle? Nebo... Ne, ta hora má kýma být opravdu velká. Aha. Věř tomu jakože hora jako hora. Dobře, hele, tam je další to, ta slepice. Tady... Co pak? Tam ne. Tam nechod taky maky, tam je jaký slepice před tebou. Já jich vidím, já jich chtěla obejít, ne? No dobře. Mě tady hysterčíš. Dobrý, hele, otočila jsem jí, zdrhnem. Protože tudy nemůžeš spadnout, protože spadneš. Teda jít, protože spadneš. A taky tam je slepice.
Kde je slepice zase? Ještě tam i dole pod náma. No tam nechci jít. Dobře. Abych to švihla tamhle tím, jak koukám. Ok. Ale já si myslím, že na to, že musíme teďko asi chvilku počkat, než se teda vyjasní. Dobře. Protože já teda vůbec nevidím nic. Tak tady počkáme. A až bude den, tak se asi vrátím. A jo, tamhle je ta slepice. Dobře, už ji vidím. Už tam nejdu. Hrozná mlha je. Už se nám hezky vyjasnilo. A tak trochu jsem tady i chcípla. Tak trochu na nás prostě zautočil jeden krásný dinosaurus. Ha! No, jako celkem to tady jako běhá dost, no, ale ne, že ne, jako já jsem teda našel, že teda musím jít furt stát tím a tím směrem, mám to celkem daleko teda. Jo, nevadí. Takže bude jako zábava, takže bejt nám a já to spíš vidím na to, že prostě furt neustále jenom půjdem, protože si tady budem čekat takhle, tak budem čekat, no, tak to budem spíš točit tak hodinu. Oh, dobře. Před náma tady teďko jaký triceratops na někoho útočí. Prostě jdem dál. Teď koukám, že dokonce je nějaký oltář. A jo. Vidíš to? Vidím. Je, on vykálel se, dobře. Co to je? Nevím, hustý. Myslíš si, že tam budou věci. Co je to nějaká Explorer Note? Dostala jsem nějaký svitek. A jo. Hustý. Jo, poznámka. Nervy. Hashtag 24. Divný. Tak, jdem dál. Jak nám můžete lidi napsat do komentářů, o co go tady v té věci, protože to třeba jako vůbec reálně nevíme. Jo. Nechápem, co to sakra je. Tudy jdem dobře. Jo, vidíš, tamhle před náma už je krásně jasná ta jo, hora. Jo, už ji vidím. No, tohle je zase taková debilní prostě oblast. Jdeme takhle, jako bychom se vyhnuli tomu lesu. Jo? Jo. Jo! Maki, Tyrannosaurus. Kde? Před náma, přímo dole. T-Rex. To malý? To není malý, Maki, to vypadá malý, ale mělo to hlavu T-Rexe. Aha, mě to právě připravilo strašně malinký. Ne, věř tomu, že ne. Dobře. Takže, no... Asi, jo, a vypadá to tak, že to je ono. Asi jako ryb my, pokud na nás půjde, ale zatím prostě jdeme tímhletím směrem. Je tady, no počkej, on je blíž ke mně furt. Tak já jdu dál. Jako dlouho to se mi přestává líbit. No tam je vepředu nějaký pták před náma, co to je, kde to jsme sakra? Šmera, proč jsem chtěl jít? Já nechci ty ptáky. Jo, nechci nic říkat, ale tamhle nahoře vypadá, že tě tam je taky. Jako vážně? Jo. Jako Tyrannosaurus? Jo. Nebo nevím, viděla jsem to matně, takže jdu trošku takhle úplně jako na stranu. Do hajzlu. A ne, počkej, to teda, já jsem si teda myslel, že ta hora je daleko, ale tohoto už je začátek té hory. A není to tamhle, toto černý na zemi? No ono to má být něco černý, běž Maki, já nemůžu jít. Počkej, já se chci podívat, ne? A tak s tím dinosaurem. Ale ježišmarja, chvilku počkáš. Ježišmarja. To je kámen. Prej jenom kámen. Kov jsem získal, já dobře. Mám zase level up. Jinak pak i nemáš nějakou vodu, něco? Ježiš, už zase? Mám vodu, no. Já jsem usnul kvůli té vodě. To je fakt super. Já nemohl si to říct dřív. Já nevím, já furt neustále mi ta voda chybí. Já si budu muset asi začít levelovat vodu, nebo já nevím, protože to je fakt jako na prd. Vážně jsi teďko napila ty? Jo, když jsem ti dala teďka tu. No, mě to zatím nic nedělá, já si furt ležím. Aha, to musím dát. Tak až teď jsem tady. No, já ti dám tu vodu, ale já jsem ti ji vyhodila. Ok. Jo, prosím. Dobrý. Měch na vodu, zase. A dám si... No, už jsem napitej. Tak jo. No hele, měl by to být teda nějaký jakoby černý kámen, ten obsidian. No. Počkej, možná to je tohleto. Koukej na to. Tenhle ten s tím zlatým, myslím, Vašku? No? Podívej se za tebe. Dobrý, už to jde zase od tebe. Byl tam takový krásný zelený velký dinosaurus. Kde? Za tvým dinosaurem, jakoby. Už tam není, už šel dolů. Jo, no dobrý, tak jo, počkej, teď teda mám tohoto, jestli to náhodou není ono.
Hlavně z toho jde teda kov, což je paráda. Jo. Jo, tamhle to. Tím pádem to je i tohleto. Nebo to tak aspoň vypadá. Jo, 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 to je ono. Z toho hlavně dostáváme kov, to na 100% budeme tady určitě těžit. Jenom teda musíme najít přesně teda, z čeho by měl jít teda ten obsidian. Já bych možná ty dinosaury naše tady asi nechal. Dobře. Asi půjdem teďko po svých, no a... Tamhle je něco taky velkýho. Ještě takový nepřirozený, jak skoro jsem jako kolmo k tomu. Víte, jak jdeme nahoru. Tak ne, tohle je klasický šutr. Kámen, maky. Jak to, že byl zabit? Allosaur, aha, pozor, vypadni o tam, běž pryč. Já tam nejsem. Já vím, vidím tě. Dva... Ne, miminko, už tam jsou tři allosaurové obří. Tak to bylo to, jak jsi říkala, viď? Jo. No to si děláš ze mě srandu. Takže, ok lidi, takže naše další parasauři už jsou zase mrtví. Tak se vrátíme domů. A no, nějak po svých musíme, no potom, no, to bude zajímavý. Ale tak nejdřív bych to viděl na to, že asi vyjdeme co nejvíc nahoru. Dobře. A prostě se pokusíme teďko najít nějak ten obsidian. A zrovna jsem měla tak dobrý level. Jako jo, no, už jsem těžká. Ale, jo, tak Maki možná ty kameny vyhodil. Já jako mám hodně mám toho... Mám 61 kovů. Jo, tak to je hodně dobrý, ale... Jinak já si dávám teda vodu, jo, navíc. Jo, a jinak mám už level 25, takže si Maki můžeme vyrobit to kopí lepší. Mhm. Takže to si potom uděláme doma. A dokonce i kuši už můžeme udělat. Paráda. To bude zajímavý. Jak to vyhazuje, jak to padá dolů. A tak co to s tím jinýho mám dělat? Taky to vypadá taky černý, ale do toho flákat teda nemůžem. Počkej, tak zkusíme teda... Teď to, se tam nedostaneme nahoru. Já potřebuji se dostat nějak vejš, no. Já jsem pěkně zpomalená. Nebo málo HPček už zase. Jednu chvíli chce jídlo, jednu chvíli chce vodu, bohat to už je fakt jako retardu. Jo, já nemůžu skákat, protože jsem příliš těžká. Nevadí. Na půl, tak já něco vyhodím na půl a odhodit. Teď už můžu skákat, jo, už můžu skákat, sice jak, ne tolik. Už teda vidím, z jakého kamene by to teda mělo být. No. Hledej prostě černej, fakt přímo černej kámen. A cože my hledáme? Černej kámen. Jo, obsidian si říkal. No. Fakt úplně totálně jak uhel, černej kámen. Dobře. Malej. Aha. Já bych se zkusil ještě dostat prostě vejš, protože je možný, že to třeba fakt jako není jenom na tom úpatí tady, jak jsme my. Ale že to je prostě vysoko nějak, jo, ale se musíme teda dostat nějak nahoru, jo. Já nemůžu ale skákat, to je úplně naprd. Přes tyhle ty skaliska. Já strašně, tak já to odhodím, no. Už jsem lehčí. No tak mi ten kov dej. Ne, dobrý. Já si ho nechám. Kolik ho tam máš? Hodně. Jo, ne, v pohodě, teď už mám asi 50, ale nevím, jak se tam teda dostaneme. No, já teda taky ne, no, to budeme to muset nějak něco přijít. Ale a... tak dáme chvilku a zkusíme to nějak obejít tak. A tak a... Ano. Dobře. Souhlasím. Ty krásy, ten rozhled. Jako celkem dobrý, co? Ty krásy, ten je fakt boží. Proč mě prostě přijde, že my vejš smích... nemůžem? Já nevím, mě to asi se prostě vejš nedostaneme. Ale... Co jsem tak jako koukal, tamhle pojď za mnou, Maki. Tady ještě máme zase taky nějaký oltář. Jo, tamhle nahoře, už vidím nějakou špičku. Právě jako si říkám, že jako pokud nemůžeme vejít, tak proč tam nahoře ten oltář je, víš co? Mm. A počkej, to ještě jaký můžeme jít, taková cestička je tady. Schválně, jo, jde to vejš. Je. Zlomila jsem si nohu. Už zase? Ne. Tady tady můžem. Pohodě, utíkej. Já? Běžím. Běžím. Počkej, tamhle víš, ten oltář? Já mám hlad. Já jsem nejedla. Dobrý. Pojď dolů, Maki. Aha. Tady je ten oltář, hele. Koukej. Jak ses tam dostal? Jo, ta... Skočil? Tudy. A jak ses tam sakra dostal? Ale dostáváme tam... nějakou další věc. Kudy se tam dostal, Pašku? Jak kudy? Dík jsem jim skočil. Ale kam jsi skočil? Sem? No běž nahoru. Kudy nahoru?
No jak jsi byla tam ty? Tudy, ale teď já jsem spadla z toho. Já nevyskočím tak vysoko. Ne, jak jsi tam... Čum. Ty půjdeš, když půjde nudy. Tudy, jak jsi šla. No. Tak, prostě tudy, no. Aha, tak to jsem předtím neviděla. Ale budem začít skočit, no. Jinak už zase nemám vodu. Já prostě nevím, kde tu vodu mám jako brát. Může ty furt běháš. Tamhle jsou ty ptáci, jsou teda celkem zajímavý, tak nějaký orlové. Ježiš, tam je nějaký gepard, puma, nebo něco takového tam skákalo. Vypadá to na to, a koukej, co je tady to? Hele. Co to je? Explorer Note. Co to je? Vidíš to? Je, tamhle jsou s těma... Ty to nevidíš? Vidím to. Jo, já si právě říkám. Je, já koukám tamhle na tamhle ty dinosaury. Co jsi to udělal? No právě, protože říkám, jestli to vidíš. No až teďka to vidím. Aha, to je divný. Tyrannosaurus tamhle dole a lidi zatím jsme žádný obsidian nenašli, pro info, jo? Ježíš, z toho mi je nablití. Je. Ne, to křiškuju, z toho mi je nablití. Radši. Jo. Jinak já si dávám teda zase další vodu, plus, a já za chvilku asi chcípnu, no. Protože nemám za prvé jídlo a za druhé ani vodu. Tak už reálně fakt jako je fakt, že už jídlo taky nemám. Počkej, proč mám 4 body k dispozici? No vidíš. Je, zase spím. Už zase spím. Hustý, ten výhled je ale krásný. Lašku. Ty jsi umřela? Ne, útočí na mě ten orel. Ale já ti nemůžu pomoct, když ležím. Já vím, že mi nemůžeš. Jo, já jsem mrtvej. Jo, takže za chvilku se portnu. Paráda. V pohodě, ale mám ten kov. Nesmím hlavně umřít. Už vstáváš? Jo, super. Ale my jsme vlastně zase tady. My jsme úplně totálně někde jinde. To vůbec nevadí. Ale to je naše vlastně staré místo, ne? Ne. Ne? Aha. Tak nevadí. Na severu teďko. To vůbec nevadí. Ale můžeš se ale napít. Teda já se můžu napít. To je fakt super. Prvně jo. No nic lidí, my to tady asi ukončíme. Venda prostě umřel opět. Ale mám 63 kovů. To je dobrý, ne? To je fakt super. Hele, aspoň něco. Ale ještě mě ty dinosauři, že nám furt chcípají. Jak mám level 31. A jen kvůli těm věcem, co jsme nalezli. A počkej, si, už si můžeme, ne, ještě nemůžeme, ale můžeme si ochočit mamuta. Pak čemu ti bude mamut? Nevím, ale už máme nějaký meč. Bude mčenej. Já mám nový kopí. A masivní šíp, no ty krásno, to bude zajímavý. Já mám aspoň konečně lepší kopí, odemčený. Dobře. A rovnou si to odemknu. Ingotkovu, 10, bože. No nic lidi, my to tady ukončíme. A když tak nám můžete určitě napsat do komentářů nějakou rodu, co se týče těch, no prostě všeho. A my se uvidíme do dalšího videjka, který bude u Vendy, takže se mějte krásně a čus. Čus. Nahatej, Venda.